To jsem se to probudil. Jau, moje hlava. Sknou rychle na zkoušku. Dobrý, teď. Jsem se to probudil. Au, moje hlava. Ježiši, kdo jste? Vítej, já jsem Sidorovič. Vítej, označený. Zachránil jsem ti život. A nebudu předstírat jen to, abych si udělal očkou někoho nahoře. Uděláš pro mě nějakou práci a budem vyrovnaný. Kromě toho, když budeš makat, třeba si na něco vzpomeneš. Já ti zatím zkusím něco zjistit. Je mi fuk, proč chceš najít z toho střelce. Starám se o svý. A pokud chceš zabít, tak k tomu asi máš důvod. Můžeš si vybrat. Buď ti dám úkol hodnej zkušenýho stalkera, nebo ti budu brát jako nováčka. Vyber si. No, nechci se vychloubat, ale ten úkol v toho hodně zkušenýho stalkera, to bych bral. Dobře, běž ven za Wolfem, už tě čeká. Ten ti ještě řekne co a jak a půjdeš na soukromý misi. Tak běž. Ano. Tak, kde asi ten Wolf může být? Tady je někdo. Dobrý den, vy jste pan Wolf? Ahoj, já jsem Wolf. Sidorovič už mi o tobě dávno řekl. Takže, řekl mi, že prej chceš úkol. Mám pár kámošů, s kterým potřebujeme přepadnout jednu vesnici. A napadlo mě, jestli by ses nechtěl třeba přidat. Tak jo. OK. Mí kámoši ti pak dají zabraně, jo? Už na tebe čekají. Tak, šup. A kde se ženu? Pošlu ti souřadnice do PDA. Když půjdeš tady doleva, trochu rovně, tam najdeš kopec. Pak půjdeš doleva a tam je taková vesnice, tak na tu zaútočíte. Ano. Tak děkuji tak moc. Šup. Už běžím. Teď. Hele, tam je někdo. Tak to jsem zvědavý. Dobrý den. Čau, ty musíš být určitě označený. Ano. Wolf mi už o tobě řekl. Řekl mi, že ti prej mám dát taky zbraň. Tak tady máš a tady máš i pár nábojů. Bude se ti to hodit. Děkuji. Ale vy jste jenom vy jste jenom vy? No, při cestě sem jsme ještě šli s dalšíma 3 kámošema, ale napadli nás bandité. Sice jsme se ubránili, no sice moc ne, ale těžko, ale ti mý kámoši, ty jak si zabili, já jsem dokulhal až semka do vesnice. Tam mě ošetřili a stal jsem se jejich členem. Aha. Pardon. No, to je zatím v pořádku, no nic, tak pojďte. Pojďte za mnou, dovedu vás do té vesnice. A je to hodně daleko? Ani ne, tady kousek. Tamhle už je vidět. A kolik jich tam v té vesnici tak je? 8 nebo 7. 2 u stráže, další 2 v budově a ještě další 2. Vyber si svou palebnou pozici. Na můj rozkaz zaútočit. Teď. Jo, jednoho jsem zasáhl. Super. Pojď, musíme se tam jít podívat, jestli tu není třeba někde ještě rukojmí. Bacha, díra, ať sem nespadneš. Kukuť. Nikdo. Čistý. Ale jak vidím, tak tady asi jsme někoho zasáhli. Možná všichni utekli. Počkej, já zkusím ty dveře vyrazit. Všude prázdno, to je mi divný. Ještě sem půjdeme. Holy shit, co to je? Kukuč. Brnění.
Je tam ještě něco pro mě? No, odměnu vám dám, až půjdem zpátky, jo? Mhm. No, ale to je divné. Měli tady být 2 ustráže aspoň. Možná je to nějaká past nebo léčka. Možný to je, ale to by bylo fakt jen divný. Kde se teď vzala ta krev? Možná nikoho odsaď táhli. Hele, tady jsou nějaký torčky. Oh, Ježíš, stráže. bandita! Ano, Jak vidím, tak ta krev byla asi jeho. Jak vidím, tak byl hodně zraněný. asi musel být. Kouknu se, jestli tady ještě není žádný kde. Jasně. Hele, označený. Nemáme moc času. Čisto. Super, ale odkud se ten bandita vzal? To nikdo neví. No nic. A kde jdeme? Já to vysvětlím Wolfovi, že tady nikdo nebyl. Tak jdeme zpátky. Kam všichni utekli? Ahoj. Hej, skovej ten kvér, nebo jsi o hlavu kratší. Rozkaz. No super. Tak co, jak to dopadlo? Dobře, akorát, že tam skoro nikdo nebyl. Cože? Někdo se musel dozvědět, že na ně zaútočíme. Jenom jeden bandita. A Bandita. jeden bandita a 3, které jsme zasáhli. Co ten bandita měl u sebe? No v podstatě nic. Šel na mě s nataženýma rukama. A já si mě chtěl sežrat. No, banditi nejsou šeráci. Možná mu došly náboje a tak šel do tebe z pěstí. Asi jo. No, mimochodem k tvýmu úkolu. I tak ti děkuju moc krát. Nemáte vůbec za co. No, ale mám. Tady máte souřadnice z klíše do PDA, kam jsem schoval svý věcičky. A pak vám ještě tady dám náboje, pojďte. Pojďte. Tady vám dám ještě náboje. No a ohledně toho bandita, nezjistili jste nic? Neměl u sebe nějaký PDAčko nebo něco? Neměl vůbec nic, akorát z něj vypadlo tady to. Okay. Znílý maso? Možná to byl nějaký chudáček, který ho asi vyhodili. No nic, byste... No vlastně ještě jeden dárek, který mám pro tebe, pojď. Vidíš? Ano, vidím. Děkuji. Nemáte zač. Zítra ke mně přijď. Zkusím se podívat, co ten bandita měl a co to znílý maso obsahuje. Přijď za mnou, jo, zítra, jo? Ano. Dobře, tak zatím, čau. Čau. Maso. Šel bych za ním, jestli pro mě nemá nějaký úkol další. Chtěl bych si určitě nějak zastřílet a zabojovat. Haló, je tu někdo? Haló. Tady asi nebude. Tak se zkusím jít kouknout nahoru. Je tu někdo? Hej, já mám pocit, že je to zrádce. Vůbec mám na ně takový divný podezření. Ale vůbec ne. Kdy tady pro mě pracoval párkrát a vůbec mě zradil. No já ti nevím. No já si myslím, že že zrádce. Sakra, malé mě viděl. Co to by? Musím se rychle schovat. Co to bylo za Tebe zvuky? štvat tamhle nahoru. Mám go, stop. Doufám, že mě neviděl, musím jít rychle pryč. Co to bylo za zvuky? No nic. Nevím. Když tam mám. Tak, tady se mu schovám.
Doufám, že sem teda půjde. Stůj! Co blbneš? Ty jsi o mě mluvil, že mě chceš prej zabít. Dělej, pojď tam. Co? Dělej, Hej, ale dítě, já jsem Wolf. dělej. Já jsem tě dobře moc slyšel. Běž do té jámy. Dítě, já jsem tě bránil. Běž do té jámy. Ježíši Maria. Tady chvilku pobydeš. Ale proč jsem ti nic neudělal? Buď ticha. Teď. Čau, půjdeš to projít? Jo, tak jo. A kam? To už nech na mě. Tak dobře. Tak pojď. A je to daleko? Ještě kousek, tamhle za tou horou. Mhm. Wow. Au, nech mě. Co děláš? Ne. To máš ty bastardéren. Wolfe, moc se ti omlouvám, já myslím, že ty jsi tam zlej. Moc se ti Nejsem. omlouvám. Pojď, Tvoje omluva je přijata pojď a děkuju. ven, pojď ven. Au. Au. Ježíš. Tvůj konec už nastal. Hoho. Tu máš. Au, jo, moje noha. Rychle Ne, jsem zavřetej. To je podvod, vy jste to na mě nějako chystali. Děkuju ti Nenachystali. moc, označený. Nevím, jak ti mám poděkovat. To nemáš za co, teď jsme si kvit.